Evropě, včetně České republiky, jsme byli v posledních letech svědky několika velkých potravinářských skandálů. Některé skončily bohužel smrtí nebo vážnými zdravotními následky nic netušících lidí. Nejzávažnější z nich byla tzv. Metanolová aféra v České republice, ale připomeňme si i případ technické soli v jídle nebo aféru s koňským masem, která otřásla hlavně západní Evropou. Úkolem Evropské unie je těmto situacím předcházet a nastavovat taková pravidla, aby se podobné situace již neopakovaly. Musí existovat systém důsledných kontrol a když se zjistí problém, také systém včasného varování mezi státy. Sankce za potravinové podvody musí být vyšší než zisk z hazardu s lidským zdravím. Důležité jsou také na první pohled jasné a hlavně pravdivé informace o potravinách. Podpořila jsem návrh, aby existovala přísnější pravidla pro popisy na obalech potravin. U hovězího masa tato pravidla už několik let platí. Není proto důvod, aby stejným způsobem nebyly označovány i další druhy masa, mléko, nespracované nebo jednosložkové potraviny. Spotřebitelé mají na tyto informace plné právo. Chci také lepší kontrolu potravinářského řetězce ze strany veřejných orgánů. V zájmu zákazníků a zajištění práva na bezpečné potraviny není možné spoléhat na samoregulaci ze strany potravinářského průmyslu. O tom, budu-li mít šanci toto prosadit, rozhodnou také volby do Evropského parlamentu a váš hlas.